Krásný den. Před námi je poslední pracovní den tohoto týdne a s ním i ty nejnovější zprávy na televizi Plzeň TV. Ze studia vás zdraví Markéta Lukasová. Bez přilby na brusle je riziko. Plzeňská brána borců zmizí. Velká horka trápí zvířata. Krajská záchranka zveřejnila počet úrazových výjezdů. Během července jich bylo více než 4300. Je o třetinu více dětských úrazů a přibývá úrazů lidí, kteří nenosí přilby, například na kole nebo na inline bruslích. Tohle je Daniel. Velmi rád jezdí na kole a dokonce reprezentuje republiku. Přilba je pro něj samozřejmostí. My jsme ho našli ve skateparku u Viktorky v okamžiku, kdy spadl z kola. Nic se mu nestalo, měl přilbu. Tak to asi mi pomůže, no ta přilba. Pádu přihlížel jeho kamarád Lukáš. I on přiznává, že bez přilby mohl Daniel dopadnout mnohem hůře. No asi ono. Kdyby, přesně ano. Ta přilba hodně pomáhá. Podobné je to na inlinech. Hodně lidí jezdí bez přilby, hlavně ti dospělí. Vážných úrazů hlavy na bruslích přibývá. Bohužel na inlinech se naučili rodiče svým dětem koupit chrániče na kolena, na lokty, aby si neodřeli kolena. Je však důležité si uvědomit, že na odřené koleno ještě nikdo neumřel. Na vážný úraz hlavy ano, takže nezapomeňte si své děti vybavit kromě inlinu také přilbou na hlavu. Spadnout může snadno a ty úrazy hlavy, myslím si, že ten pád na těch bruslích může být velký docela, protože přece jenom i když je malá, tak je to vejška. Zrovna třeba spadla na zadek a docela brečela, že jí to bolí. Tak kdyby spadla až na tu hlavu, tak si myslím, že by to bylo opravdu jako už do nemocnice třeba. Takže přilba musí být určitě. Chránit svý zdraví nebo ne. Myslím si, že u dětí povinná být měla. U dospělých je to na každém. Přilba na inlinech zatím není povinná. Pokud ale budou úrazy přibývat, může se to změnit. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Věda pomáhá, a to dokazují nové postupy i výsledky v léčbě onemocnění, jako je rakovina nebo cukrovka. A právě diagnostika diabetu bude snadnější a následná léčba pak bude snesitelnější pro pacienty. Společně s lékaři z fakultní nemocnice v Plzni vyvinuli vědci z katedry informatiky a výpočetní techniky matematický model, který zpřesní diagnostiku cukrovky a usnadní léčbu pacientů s touto nemocí. V současné chvíli model čeká na klinickou studii. Po jejímž dokončení může začít naplno fungovat v medicínské praxi. Více na našem webu plzeň.cz. Více než 8500 diváků navštívilo letos na scéně u zvonu divadelní léto pod plzeňským nebem. Jubilejní 10. ročník přinesl v průběhu července rekordních 19 představení a vůbec poprvé uvedl 3 tituly místo 2, a to inscenace Aquabelly, Don Quixote a Prokletí rodu Baskervillů a neb pozor, Zlý pes. Brána borců u plzeňské Viktorie musí ustoupit moderní době. Magistrát rozhodl o tom, že nechá zbourat její vrchní část a vybuduje tam zázemí pro sportovce. I když se to některým lidem nelíbí, demolice a stavba začnou už příští rok. Brána borců už desetiletí chátrá a brzy bude svému okolí i nebezpečná. Město muselo vyřešit otázku, co s ní, opravit nebo zbourat. Já ji znám z televize, že pamatuju to, když se to začínalo, takže já fotbalu fandím celou dobu, takže určitě. Já bych ji popravila. Já bych ji nebořila. Tak já si myslím, pokud ji tam teďko nechala, že by ji tam měli nechat. Že prostě to je symbolem fotbalového stadionu a asi se to má nechat stát tak, jak má být. Z mého pohledu určitě brána borců by měla zůstat, protože je to jakási nostalgie na začátky fotbalu Viktorky tady v Plzni a myslím si, že něco takového by skutečně na tom místě mělo zůstat. Nakonec zvítězil kompromis. Brána borců nezmizí úplně. Na její původní podobu ale musí lidé zapomenout. My jsme v současné době ve fázi projektové přípravy. Bránu borců bychom chtěli z části rekonstruovat, ale z části ubourat. Jde o tu horní část brány borců, ta je dlouhodobě nevyužívaná a je ve špatném technickém stavu. Naše záběry tato slova potvrzují. Navíc z původního sportovního areálu prakticky nic jiného nezbylo. Kolem jsou nová sportoviště, která na bránu vůbec nenavazují. Bychom chtěli doplnit, rozšířit zázemí pro sportovce v této části města. Celý ten relax park je nejenom o fotbale, ale třeba lukostřelbě, pozemním hokeji, fotbalku a podobně. Demolice horní části brány borců začne už příští rok. Náklady na její celkovou opravu pak vyšplhají na 18 milionů korun. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV.
Během letních měsíců se většina lidí snaží vyrazit mimo domov a poznávat okolí. Neznamená to však, že by polevili v nakupování. I dovolenou totiž mnoho Čechů tráví s velebováním bytu, zahrady či chalupy. V e-shopech rostou objednávky. Lidé méně chodí do kamenných obchodů a více využívají služeb na internetu. Mezi nejprodávanější zboží patří vybavení do domácnosti, drobné nářadí a oblečení i kosmetika. Lidé rádi tráví svůj volný čas aktivně. Velké oblibě se těší cyklistika. Na kole jezdí každý den i Tomáš Benda. My jsme se za ním vyrazili podívat a reportáž o cyklotrasách v našem kraji pro vás chystáme. Vybírám si většinou cesty v dnešní době, když na silnici, tak kde je menší provoz, ten provoz dost přibývá, takže je potřeba se opravdu vybírat cesty, menší cesty dál od lidí a dál od aut. Nejvíc se mi v Plzni líbí asi dejme tomu na bajku, teda co se týká, když jezdím na horském kole, tak jezdím na Krkavci nebo kolem Berunky, tam jsou hezký stezky. Práce záchranářů je velice náročná, a to jak fyzicky, tak i psychicky. Denně se setkávají s osudy, které mají šťastné, ale i méně radostné konce. Jestli se někdy setkali s prací záchranářů i lidé v Plzni, to pro vás v ulicích města zjišťovala kolegyně Jana Flachsová. No to víte, že jo, mockrát. Musím říct, že kdykoliv přijeli, takže jsem si připadal, že patří do rodiny. Jak byli sympatický, praktický, šikovný. Oni jsou hodní. Syn si rozrazil hlavu na kluskách, tak přijeli vodní záchranáři a potom sanitka. Jednou jo, to mě bylo asi 30, tak jsem upadla a zlomila jsem si nohu. No celkem po bouračce, tak mi poskytli první pomoc, ří i vnučce, i mě. A byli velice ochotní, vstřícní k nám. Byla jsem spokojená. Koukám v televizi, jak zachraňují životy. No. Moc jim fandím. Naživo ne. Rtuť teploměru atakuje třicítky. A to přidělává starosti nejen lidem, ale i zvířatům. Na extrém teploty jsou připraveni jak majitelé psů, tak zaměstnanci v útulku či v zoologické zahradě. Pro své zvířecí kamarády vyhledávají stinná místa, doplňují pitný režim a připravují i chladicí lázně. Jak se zvířatům daří, to pro vás zjišťoval náš tým. V tomto počasí v dopoledních hodinách i Borský park zeje prázdnotou. Majitelé psů chodí na procházky v brzkých ranních hodinách, aby zvířata byla ve stínu. No, celkem zatím dobře, jo, protože jsme byli včera celý den doma, když bylo to vedro. On musí si regulovat to pití sám, on mi na mě nedá. Někteří smazlíčky odjíždí do klidného prostředí, ale to netráví v rozpáleném městě. Necháme ho ve stínu na chalupě zavřený v místnosti, tam žádný horko není. My v Plzni nejsme, když je léto. S velkým horkem se vyrovnávají i v útulku pro zvířata v nouzi. Ten je na Borských polích. Aktuálně tam mají 90 pejsků. Při vysokých teplotách mají zvířata speciální režim. Asi bychom v těch extrémních teplotách měli omezit vycházky, což tady taky děláme. A není dobré s pejsky procházet po nějakých asfaltových plochách, kam svítí příliš slunce kvůli jejich pacičkám. Takže vybírat si spíš stinná místa. A není špatné pejsky osvěžovat studenou vodou. Na velké horko jsou každoročně připraveni i v zoologické zahradě. Například pižmoň se před sluníčkem ukryje pod strom a takový tučňák se čachtá ve vodě. Samozřejmě zvířata sama mají vlastně tu možnost si více vyhledávat stín nebo se více napít, mají i možnost si zvolit, jestli budou ve venkovní expozici nebo uvnitř. A de facto ty vodomilové si samozřejmě vybírají jezírka, nejčastěji jsou ve vodě ke spatření liberejští hrošíci, a ve venkovním jezeře potom sameček indického nosorožce bábů, ale mají-li návštěvníci vlastně štěstí, tak potkají při své procházce ve vodě některého z našich hnědých medvědů anebo také usurijské tygry. O zvířata v Plzni je zkrátka skvěle postaráno. Pro Plzeň TV, Iva Brožová. Páteční zprávy jsou za námi. Za chvíli je ale pro vás připraven náš pravidelný pořad Kulturní týdeník, kde vám opět ukážeme další zajímavé kulturní tipy, kam za kulturou třeba teď o víkendu. Já se s vámi loučím a těším se zase brzy. Na viděnou.